Dobrý den, dámy a pánové, vítejte opět u Regrowth. Semínka mi hezky rostou, moc hezky. Už máme i vypálený nějaký rudy a máme udělanou manastýl, aby jsme si mohli udělat něco lepšího. A jak tady tak pobíhám a pracuju, tak potřebujeme udělat toho zase strašně moc. A tohle ne. Tady na to nemáme smeltírnu ani žádnou možnost, tak udělat bronz, ale uděláme si vat. Ten je jednoduchý, na to potřebujeme jenom takhle měď a je hotovo. Jak jsem říkala, že když to pole takhle vyroste a má ty hodnoty 10-10, tak z tohohle celého je stak a můžu vám klidně ukázat, že když si vezmu takhle stak těsně vedle, stak těch železných esencí, a když se udělá takhle čestka, tak se mi udělá stak iron oréček. Ty pak dám vypálit tady, teďka dělám sklo, aby jsme měli. A jako těch surovin to jde strašně rychle. Tak, dostaneme odměnu a máme udělat crucible, to je právě krok k té furnejsce. Vat si tady položím, tak. A jakže se to jmenuje? Crucible. Už je trošku náročnější, to je multiblok. Já vždycky zapomenu, jak se to dělá. Chce se mi do toho? Jo, dostanu 4 kyblíky lávy. No tak, i kdyby se mi nechtělo, tak asi musím. Protože to je věc, kterou prostě potřebuju. Protože jak říkám, že tady něco dělám, tak jsem začala si tady dělat runy, aby jsme mohli postoupit. Tady mám nachystané věci další, tady to je na vajíčko, který si uděláme za chvilku. A potřebujeme do nedru. Musíme postavit portál, protože potřebujeme nedrbriky a potřebujeme, jak se tomu nadává, to je hotový, tak tady to přehodím. Potřebujeme nedrvárty. Kyblíky slávu asi vyhodím sem. Ne, tak tohleto. A jakže se to dělá? Třeba kulečka, písek a uhlí. Uhlí máme tady. A kolikže toho potřebujeme? Vůbec netuším. Potřebujeme 6 kuleček. To znamená, že toho máme málo. To znamená, že možná máme i málo písku. Mám ještě uperliček. Tak. 4, to je dalších 6. A já potřebuju 6 na každou tuhle věc. To znamená... Fuuu. 24. Dobrý, nevím, jak se to tam nahoru vůbec dostalo. Tak, a perličky. Povedlo se mi v té tmě, co je pod mořskou hladinou, ulovit perlu, perlorodku. To znamená, že jsem dostala několik dalších navrh, 7, jako odměnu z úkolů, což je fajn. Postupně tam pěstuju perly, protože s nějakou pravděpodobností může padnout i enderperla. Tady to je zatím, co jsem vytěžila enderperly, z toho mám 3. Časem na enderperly budeme mít lepší způsob, jak je získat, ale prozatím tohleto je asi nejvýhodnější. Časem si uděláme právě další semínko i na enderperly, takže pak se tady budeme házet po světě, jak diví, a nebude nám to vůbec vadit. Kleje máme málo a už nemám ani písek, tak já se podívám, co je tam jinýho. Aha. Tady jsem si udělala tady ten druhý kamínek, takže mi to otevřelo takhle hromadu dalších semínek právě, který potřebuju udělat, a na to potřebuju ty runy.
A na dvě esence tady mám nachystaný materiál. To si jenom splníme rychle. To by mělo být to zlato. Takže si budeme moct udělat zlatý semínko a myslím, že tohleto. Tak, to máme hotový esence a na tu blazovou právě potřebujeme nether bricky. A potřebujeme ještě nether esenci a tu nevím, kde seženem, ale tak to se snad časem vynoří někde. No, ty si schovám zatím sem a uvolním si místo na liště a naberem si to vajíčko, protože vajíčko prostě potřebujeme, protože potřebujeme peříčka. To je zase na nějakou další runu. Tak. Bude potřebovat tam hodit dřevo? Bude. Dřevo mi taky dochází. Na to právě potřebujeme tu smeltírnu. Hezky to teče. No a to je prostě všechno se vším pořád dokola a rychlejc a čím dřív, tím líp. Tak. Tohle bychom měli hotový. To ani tak nebolelo. Ale říkám, je toho prostě strašně moc. Vajíčko. Dostaneme dalších 16. A tady se nám otvírají další zvířátka. Budeme potřebovat krávu. Ale tu nechám na později. Teďka opravdu bych se soustředila jenom na to, co jsem vymyslela. Protože prostě jinak se z toho zblázním. Uděláme si dvě krabice. Pokácala jsem pár těch mrtvých stromů. Uděláme si pak ještě jednu krabici samozřejmě. Protože zase nepočítám, že potřebuji nejenom hopry, ale taky, aby mi to z těch hoprů do něčeho padalo. Už mám zase svinčík v inventáři. Tohle chci uklidit. Tohle to chci uklidit. Tohle taky nepotřebuju. No a vezmem si tuhle věc. Trošku jsem to tady zase rozšířila, ne nějak dramaticky, protože to si budem nalhávat. Asi bych měla nejdřív položit ty hopry. A co si budem nalhávat, toho místa je permanentní nedostatek a budeme se stěhovat, jenom až budeme mít nějaký jenom až budeme mít nějaký suroviny, který budeme moct použít na stavební materiál, protože ty semínka dole, co se otevřely, tak tam je nejenom zlato, ale jsou tam i jednotlivý elementy, třeba tohleto, to je esence a takhle se z toho dá dělat listí, to mi přijde zbytečný, ale dá se z toho právě dělat třeba klej nebo kobl, hlína, písek, prostě všechny ty materiály, kterých máme nedostatek a který se mi naprosto, řekla bych, logicky nechtějí těžit, protože prostě, že jo, proč bych si okopávala krumpáče, když vím, že stačí počkat a časem si to vypěstovat. Ne. Takhle se házejí vejce. Tak, pojďte slepice. Jedna. Teďka ji musíme nezabít. Nesmí se nám bugnout. Za odměnu jsme dostali další stak vajec, takže máme šanci velkou. Třetí. Nevím, jestli jdou množit těma semínkama. Vítovejma s těma parametrama, ale měli by. Takže by to nemusel být problém. A to jedno vajíčko tam nechám, tři slepice stačí. Oni z nich už, dokud jsou takhle mladí, tak už z nich začínají opadávat peříčka. No a já, abych se vrátila teda k tomu, co jsem tady začala, tak já si dojdu natěžit písek, protože bez toho se nehnem. Tak prosím vás, pamatujte si moje souřadnice. Samozřejmě se toho bylo víc, samozřejmě jsem zabloudila. Tak, byla jsem pro lávu.
tamhle tím směrem. A místo, abych se vrátila standardně takhle zpátky, tak jsem běžela tamhle někam nebo tamhle někam, nevím. Takže jsem se u toho krásně zamotala a úplně jsem zabloudila. Naštěstí jsem se stihla vrátit před setměním. Prostě neptejte se mě, jak to dělám. Tak, potřebujeme tady ty briky. Zase mi přeskakují věci a ty se dělají tím, že se do toho vatu takhle naskládají do lávy klejový briky. A ono se to potom v tom předělá nějak náhodně. Budeme potřebovat železní zábradlí. A uděláme si ještě jednu truhlu. Kam jsem dala to dřevo? Sem dala to dřevo. Dobře, tak si uděláme dvou truhlu. Ono se to nestratí, já to potom předělám na ty šupliky nebo na upgrady šuplíků, takže ono jako vůbec žádný problém. Tak, ještě ne? Už? Ještě ne? No. A proč jsem, že jo, si byla pro lávu, protože jsem koukala, že na, jakže se to jmenovalo, krucibl? Jo, protože na tohle je samozřejmě potřeba láva, že jo. A za ten úkol tohodle toho dostaneme zase jenom, no tak, to nestačilo? Asi ne, no, tak to tam dovylejem. Dostaneme zase jenom 4 kyblíky, to znamená, že na ten portál by nám to prostě nevyšlo tak jako tak. Takže prostě tu lávu stejně se musela jít nazbírat, no. A tady ty tanky z Mariculture jsou strašně jednoduchý. Recept je v ní, je to jenom 4 kousky měnit, nějaký dřevo, jedno sklo. A mají tu úplně zásadní výhodu, že se dají, že jo, a normálně vyzobnout. Hele, už tu nás padají. A vyzobnout pomocí krumpáče a zůstávají plný. Pojď. Ne? Já nevím, jak dlouho to trvá. Pojď. Mám tě? Mám tě. A takhle se dělá obsidián. Vždycky kyblík lávy, kyblík vody. Nekonečný zdroj mám trošku daleko. Drobné vyrušení. Takže nekonečný zdroj mám trošku daleko. Mohla bych se ho posunout, ale potřebujeme jenom 10 kousků, myslím, takže to není zas tak tragický. A prostě trošku to oběhám a ono to za chvilku bude. Doufám. První dva kousky a doděláme si ten krucibl. Potřebujeme jenom dva. Nesmíme to sdělat, jinak nám ten materiál zase nevýjde. A potřebujeme ještě jeden ten fluid tank, takže vidíte i ten recept, jak jsem říkala, je to strašně jednoduchý. 2, 3, 4. Haha. Dřevo mám, tak snad to půjde i z tohohle. Klik, klik. Jo, nemám sklo. Pojď. Tak. Šestnáct kyblíků se do něj vejde. Proč ne? Protože nemáš lávu, holka. Láva se nestakuje, takže to taky nefunguje. Takhle byl ten recept. Jo. Já nevím, proč je to kraftění tak náročný. Neptejte se mě. Ono hlavně občas ten nej funguje a občas nefunguje. Takže je to takový ještě jako občas dost nasírací. Ale to se poddá.
Dobře. Ne, pojď quest knížko. Tak. Jak to bylo? Takhle. Naběračka. Ne. Jo, na to potřebujeme víc tady těch briků a předpokládám, že ta druhá věc bude to samý. Teďka děláme obsík. Tak to asi odložím. Protože tý lávy nemáme tolik. A nemáme ani tolik vypálených těch briků. Já myslela, že nám budou stačit. Hop, radši nabereme ještě jeden. Já nevím, jestli se z toho dělají dva nebo jeden. Tak tam ještě jednou doběhnem. No, obsidián se nám nestratí, že jo, ono taky jako. Tak. Prázdná ruka, 7. Tak, takhle by to mohlo stačit. Máme tady nějaký ten klej někde? Kam jsem ho schovala? Sem, to je málo. Takže vezmeme ještě nějaký písek. Tady na to je potřeba 8. A vidíte ho někde? Tady. 8 a 13 jich potřebujeme kuliček. Takže ještě 6. 1, 2, 3. 4, 5, 6. Hustý, umím do 6 počítat. Fakt dobrý. No. 10 obsidiánů. Je to to, co jsme chtěli? No. Flint and steel. To bychom ještě mohli zvládnout. Všechno? Ne, ještě musíme vstoupit, já si to myslela. Tak, dáme sem dělat ty... Nedáme, protože nemáme vypálený. Myslela jsem, že sem dáme dělat ty briky, ale uděláme něco jiného teda. Zahodíme tady všechny nesmysly, které nepotřebujeme, až na tuhle knížku. Já si to zase za kamerou budu muset všechno uklidit. A... Ne, tady to bylo, tady. A tady si jsme udělali manastýl, to se udělá jenom tak, že se zase hodí železo do rybníku. To není nic těžkýho. A uděláme si z toho věci. Kde mám to dřevo? Tady mám dřevo? Ne, tady. A protože máme mana tablet, tak si prostě uděláme za A zbroj, úplně klasickou, ať tady nechodíme už teda hambatý, protože do nedru já se trošku bojím, asi jako kdokoliv další. A uděláme si nářadí, jenom základní asi meč krumpáč, víc toho potřebovat nebudem. Ještě lopatku. Koukla bych se na ohňostroje, ale pracuju. Nemám čas koukat na ohňostroje. Tak, tady si sundáme šnurchl. Ten nějakou dobu potřebovat nebudem. Oblíknem se. Vyházíme tam i věci, které nepotřebujem. Jenom si takhle necháme to, co budeme používat. Livingwood taky uklidím a vyspíme se. A až se vyspíme, tak si budeme udělat portál. Tohle naskládáme ještě takhle hop, hop, hop. Vejde se tam všechno hustý. Ještě jeden. Pojď poslední. Helma. Tak. A půjdeme si postavit portál.
Manastýl má výhodu nebo nástroje z manastýlu, že se neopotřebovávají. A na rozdíl od těch z pazourků, tak můžeme už těžit bronz. Ten meč myslím, že má úplně stejnou účinnost jako ten pazourkovej, ale zase neopotřebovává se to. Z mana tabletu to žere akorát manu. A to se dá v tom lavoru zase dobít. No a sem se budeme stěhovat. Jak jsem čekala, než mi vyrostou všechny ty semínka, tak jsem si samozřejmě zapomněla vzít bloky na stavění, což jako do toho nedru asi budeme potřebovat. Tak, tady to zazdíme a vlezem zase po žebříku. Tak jsem si jenom načrtla půdorys. Hezky mi to jde, když mluvím. Tak. A právě až budeme mít všechny ty semínka, že jo, které jsou na to dělání bloků, tak tady postavíme zdi, hezčí, uděláme takovou budovu, velkou farmu. A slyšela jsem, že v tomhle modpeku je těch portálů víc, tak je směřuju do sklepa. Držte mi palce, ať se spawnem nějak slušně. Bojím, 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 bojím. Takže portály budou prostě ve sklepě. Hlavně mě štve, když mi bzučí a nevím, kam ho mám dát. A ouch. No, nevím, kam ho mám dát, že jo? Takže prostě jsem ho takhle uklidila, aby mě nerušil ten zvuk a časem ho bude moct případně skopat, ale myslím si, že to ještě prostě nějakou dobu potrvá. Jenom klasické zabezpečení proti gástům. Sice u sebe Flint and Steel máme, ale známe to všichni. Člověk ho zapomene nebo ho někde ztratí a hnedka je problém na světě. Máme svou knížku? Nemáme. Ten Soul Sand teda mě taky trošku štve. Ale s tím asi teďka nic neudělám. Tak, tohle je Nether. Jsou tady rudy, ale ty já vůbec nepotřebuju. Já potřebuju ten Netherrack právě na briky. Aspoň trošku. Já si to pak dojdu natěžit za kamerou. Teď jsem se lekla. A hnedka se zase vrátíme, protože to ostatní bychom měli dostat v tom úkolu. Doufám, že sem nebudu muset jít znova s knížkou. Pracuj, počítači, seš pomalej. Dělej, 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 hop, hop. Tak, hezky nahoru a uprkem do domečku. Nevím, proč mám ten jednoduchý vchod udělaný z druhé strany, ale tak jako to se časem poddá, to je pár vteřin. No. Tak. Domečku. A vezmem si knížku, co jsem myslím nechávala tady. Jo. A kde to bylo? Ne? Tady ne? Ne? Tady? Jo. Vezmem si Soul Sand, aby jsme měli na čem ty nedrvárty pěstovat. Získávání oréček v nedru, no, nechám to plavat. Ty odměny, tady za to není úplně nic zázračného. A hlavně to prostě není nějak jako zásadně nutný, protože prostě fuj. Mimo to myslím, že bychom zvládli udělat možná tenhle, možná ještě tenhle druhej. A pak bychom se zasekli, protože nejdřív potřebujeme prostě tu smeltírnu, aby jsme se dostali k, a teďka mi docházejí zase slova, aby jsme se dostali k možnosti vůbec to kopat, protože ty Tinkers konstruktový nástroje, že jo, mají levely a my s tímhletím a na stýlovým věcem můžeme teda dělat akorát, jak se tomu nadávám,
Bronz, jsem říkala, že jo. Tak, tohle můžeme postavit, to je jednoduchý. A já budu muset zase doběhnout pro lávu k tomu jezírku. Je poledne, to bych mohla stihnout. Tak, zvládla jsem to, dodělala jsem to, poskládala jsem to a můžeme mít splněno. Tak, na tady ty ostatní úkoly se momentálně asi vybodnu. Nevím, proč bych je hnedka dělala. Tady se nám bude tavit kobl. Takhle. Tou lžičkou, co jsme udělali, ho budu dávat do tohohle toho a budu postupně dělat briky. Myslím, že toho koblu musím rozstavit nějaký 3 staky. Není to vůbec málo, ale tak to se poddá. Tak, ale uděláme si zlatý semínko. A nejdřív na to potřebujeme runu. Proto jsme byli v tom nedru, protože jsme potřebovali tady ty nesmysly. Nedrvárt musím být opatrná, abych nezdělala všechen, protože bude to s rozbitým sandem. Co? Žerete ho? Super, toho mám zásobu. Protože ho musím nejdřív vypěstovat. Asi moc nechutná. Já mám nějaký dřevo. Tak a načnem teda břízu. No. Z toho radost úplně nemám, ale smeltírna se blíží, takže to nebude zase taková tragédie. Hop. Už to postupuje. Potřebujeme samozřejmě ještě šutr, který nevím, kam jsem dala. No a nedrvárty samozřejmě budeme zase pěstovat stejně jako všechny ostatní semínka. Jenom u nich je trošku problém v tom, že nezvládají přímý světlo. Musí se pěstovat pod střížkou nebo v podzemí. A asi si to nechám až tam. Doufám, že to tam bude postavený dřív, než je všechny spotřebujeme. Což si myslím, že bychom mohli zvládnout. Hop. Runa je naše. Sbíráme tady ten cvinčík a vezmeme si esenci a co všechno potřebujeme. 4 tyhle ty nesmysly, 1 tenhle ten nesmysl, 1 semínko, esenci a měděnou esenci. Jeden tenhle ten, měď pojď. Aha. A pracuji. Sem tam švihnem dřevo. Tak. A zbytek uklidíme sem. Jeden si necháme a ono nám to bude zhruba stačit. Co to tady mám? Jo, ty nedrbriky. Jsem se na chvilku zmátla, co to po mně chtějí. Tak. A máme tam ještě něco, co jsem chtěla a na co nesmím zapomenout? Já nevím. Tohle nehoří. Hele, nedr esence. No, 16 nedreků, nějaký červený prášky a tady to. To nebude problém, musím do toho nedru se zvrátit, nakopat, ale koukat na mě, abych je kopu nedrek, to mi přijde absurdní. Sděláme zlatý semínko, tady je spousta dalších semínek a říkám, ten postup je pořád stejný. Tady potřebuji nedrbriky. To je zase to samé jako s tímhletím nedr, tou nedr esencí. Takže to si udělám zase za kamerou, to je nuda. Ty runy, to teďka jsme si udělali ten fire, tady je rune of vzduchu. Na to jsme potřebovali ty slepice, protože tam potřebujeme peříčko a lítací rybu teda lovit nebudu. Koberec a string to není problém, to máme z cotton semínek hromadu bavlny, z kterých se to podle receptů v pohodě dá poskládat.
Tak? Ne. Musím vymyslet, jestli je nějaký lepší systém a způsob, jak tohleto. To jo, oni sežrali to dřevo všechno. Hezký. A jestli je nějaký lepší způsob, jak tohleto zařídit. No, co tam máme dál? Tak. Knížky, ty bych si asi čistě teoreticky mohla udělat taky za kamerou. Tam asi žádný problém nebude, jenom nevím, jestli na to jsou potřeba kůže. A tady je další kámen a esence. Ten bude dělat větší esence, než máme teďka. Takže furt sklízím esence a skládám je dohromady, protože z tady těch čtyřech se udělá jedna tady ta, z tady těch čtyřech se udělá jedna tady ta, a takhle to jde furt dál a vejš. A těch esencí si myslím, že budeme potřebovat ještě jako fakt hromady. No, tady to pracuje pomalu, ale pracuje. Takže tam taky nic. A co tam máme dál? Včeličky, rybičky, zatím nic. Tady se podívám, co budeme potřebovat. Večery. No, to si asi necháme na příště. A tady nic. Tady zatím nic. Tak. Pro dnešek se rozloučím. Já se tady budu sklízet, sadit, dělat další semínka. Gold už máme. Postupně si udělám bloky na smeltírnu a udělám si úplně základní nástroj, a tím je Lumber Eggs, aby jsme měli čím krmit ty kytky. Protože když budu pěstovat ty fir saplingy, jak jsem to ukazovala minule, že z nich je jako docela dost dřeva na ten jeden sek a hlavně z toho padají saplingy, které potřebuju teda na mutandis, protože samozřejmě všechny tady ty semínka jsem urychlovala. A prostě jsem je pseudoboumílovala pomocí toho magického fertilizéru, protože jinak bych se taky nemusela nikdy dočkat. No a na to potřebuji ten mutandis a na ten potřebuju právě ten prach. A ty fir saplingy jsou fakt asi nejlepší prostě, no. Takže budu kácet ve velkém dřevo a tak nějak, jako až to zase budu mít nachystaný a všechno posklízený a zasazený a uzrátý znova, tak se ukážu.